Já jsem Helena a pletu ponožky od babičky. Jsem pracovala jako účetní asi 20 let. Ale právě protože jsem celý život seděla, tak jsem zjistila, že už musím chodit hodně, takže každý den chodím. A abych nechodila jen tak, tak prostě chodím a pářu. Tak. A doma sedím a čtu si a u toho pletu ty ponožky. Pletu, kudy chodím, pářu, kudy chodím. A právě jsem jednou takhle párala a byla jsem v knihovně a tam mě paní povídala, co dělám. Tak jsem jí říkala, že pářu a pletu z toho potom ponožky. To jsem ještě o Elpidě neměla ani tušení. A paní říkala, no ale je takový družení nebo něco, co plete ponožky. No tak jsem přišla domů, našla jsem si to na počítači a šla jsem na workshop. A na workshopu jsem seděla vedle Marušky Číškový a už jsme se domluvili. A od té doby pletu ponožky pro Elpidu.